posledních letech se setkáváme s neustále se zvyšujícími nároky na dopravu, která by měla být pohodlná, rychlá a tichá, ale zároveň i ekologická, tedy šetrná k životnímu prostředí. Zaměříme-li se konkrétně na hromadnou dopravu ve městech, jako nejvhodnější se jeví dopravní prostředky elektrické trakce, neboť tato vozidla se nepodílí na dalším zvyšování množství výfukových plynů v ulicích a přispívají tak ke kvalitnější životní úrovni obyvatel města. Vedle systému tramvají či metra, které v těch největších městech obvykle tvoří páteř dopravní infrastruktury, se v České a Slovenské republice v poměrně velkém rozsahu vyskytují také systémy trolejbusové. Ty spolu s autobusy obvykle doplňují páteřní síť jako na péče cestujících z méně frekventovaných částí města. Páteřní roli však nezřídka kdy hrají také. Prvními trolejbusy z přelomu 19. a 20. století byly dvouosé kočáry s elektrickým pohonem. Elektrická energie z dvouvodičové vrchní troleje byla do vozidla přenášena pomocí speciálního vozíku pohybujícího se po troleji, napevno spojeného s trolejbusem tažným lanem a kabely. Většinou se však jednalo jen o krátké tratě, z níž většina byla zrušena již během první světové války. Významným mezníkem v historii trolejbusů na území Československé republiky bylo poté až zahájení trolejbusového provozu v Praze v roce 1936, po kterém začala se stavbou nových tratí i další města. Vozidla již tehdy byla svým vzhledem, koncepcí i parametry značně odlišná od předválečných elektrických kočárů a připomínala spíše soudobé autobusy. Jejich výrobou se u nás tehdy zabývaly tři firmy – Škoda, Tatra a krátce také Praga. Na přelomu 50. a 60. let pak český trolejbusový trh definitivně ovládly Škodovy závody. Výroba vozů Škoda dnes probíhá v Plzni, v letech 1960 až 2004 byla ale výrobna trolejbusů situována v Ostrově nad Ohří. Typové označení vozů od počátku sestává z pořadového čísla řady a písmen TR. Mnoho typů trolejbusů zůstalo pouze na výkresech a výroby se nikdy nedočkalo, za to jiných bylo vyrobeno několik tisíc kusů. Důležitou kapitolou je od počátku také export českých trolejbusů do jiných států, v minulosti především do zemí Sovětského svazu. Jen v Ostrově nad Ohří bylo během necelých 50 let vyrobeno pro export přes 10 000 vozidel, díky čemuž se Škoda probojovala na jednu z předních pozic trolejbusových výrobců ve světě. Ve třetím díle série dokumentárních filmů o městské hromadné dopravě v České a Slovenské republice si představíme všechny v současnosti provozované typy trolejbusů od nejstarších po ty nejmodernější. Náš film zahájíme krátkou zmínkou o legendárních trolejbusech typu 9TR, a to i přesto, že se již od druhé poloviny 90. let minulého století na našem území nevyskytují v pravidelném provozu s cestujícími. Velké množství těchto vozidel bylo ovšem exportováno do jiných zemí a tam je můžeme v některých posledních městech potkat dodnes. Jedná se o nejpočetnější typ trolejbusu Škoda. Co do počtu vyrobených vozů se TR9 dokonce řadí na druhé místo na světě. Rozšířenější byly a jsou již pouze ruské trolejbusy ZIU-9, produkované závodem jmění Urickovo. Celkem bylo v západoruském Engelsu vyrobeno více než 42 000 vozů ZIU-9, což je 6x více než českých TR9. Dvounápravové 11 metrů dlouhé trolejbusy 9TR s odporovou elektrickou regulací měl jeden trakční motor o trvalém výkonu 100 kW, jenž se pomocí kardanu přenášel na zadní kola. Odporníky se původně nacházely pod podlahou, později pak stejně jako sběrače na střeše vozidla. Od roku 1978 se na produkovaných vozidlech začala místo nehospodárné odporové výzbroje používat pulzní tyristorová regulace.
Do trolejbusu se nastupovalo třemi různě širokými skládacími dveřmi, některé exportní série byly dodány ve dvoudveřovém provedení. Prostoru pro cestující bylo 28 koženkových sedaček, na zadní plošině se nacházel prostor pro kočárky či rozměrná zavazadla. Interiér býval z výroby doplněn i místem pro průvodčího. V letech 1958 až 1981 bylo vyrobeno téměř 7,5 tisíce vozů 9TR, z níž pouze 927 bylo určeno pro československá města. V České republice se poslední TR-9 udržely až do roku 1997, kdy jejich provoz ukončila Ostrava a Jihlava. Především v zemích bývalého sovětského bloku však ještě mnoho let poté jezdily stovky těchto vozů. Nejdéle se udržely v Lotyšsku, Gruzii, Bulharsku a zejména na Ukrajině, kde ve čtyřech provozech najdeme dodnes. Svoji nezastupitelnou roli mají stále na poloostrově Krym, ale také v západoukrajinském rovně, kde tvoří více než třetinu z 80 vozové flotily trolejbusů. Poslední devítky dojíždí své kilometry také v Ternopolu a v Černivcích. Ty nejstarší z dodnes provozovaných ukrajinských TR-9 vozí cestující již přes 40 let. V českých a slovenských městech zůstala asi desítka vozů 9TR zachována jako historická vozidla, většina z nich je opravena do provozu schopného stavu a slouží pro příležitostné jízdy. Nejtypičtějším zástupcem trolejbusů v České a Slovenské republice na začátku 21. století byly dvounápravové 11-metrové vozy 14TR. V letech 1972 a 1974 vznikly v Ostrovském závodě první dva funkční vzorky. Vývoj nového typu trolejbusu byl ovšem doprovázen problémy s pevností karosérie a zejména s tehdejší politickou snahou globální likvidace trolejbusových provozů. Dalších 5 prototypů tak vzniklo až v roce 1980 během ropné krize a o rok později bylo vyrobeno 20 kusů trolejbusů z takzvané nulté ověřovací série. Následovala sériová výroba, ve které bylo do roku 1998 vyrobeno více než 3200 trolejbusů 14TR. Většina vozů byla ale určena na export, zejména do zemí sovětského bloku. V Československu zůstalo celkem 664 TR-14. Dodávány byly do všech měst s trolejbusovým provozem s výjimkou Českých Budějovic, Chomutova a Košic. Samonosná ocelová karoserie se od starších typů trolejbusů na první pohled liší kubistickým designem a světlým, proskleným interiérem s 28 koženkovými sedačkami. Do prostoru pro cestující se vstupuje třemi dvoukřídlými dveřmi, ovládanými stlačeným vzduchem.
podlahou je umístěný sériový čtyřpólový trakční motor o trvalém výkonu 100 kW, baterie, statický měnič, pomocný pohon, kompresor a tlakovzdušné jímky. Další elektrické přístroje jsou umístěny v přední schráně a v prostorech pod bočnicemi. Pro ovládání je použita tyristorová pulzní regulace, provozní brzdou je brzda elektrodynamická, pneumatická a parkovací pružinová. Odporníky jsou umístěny na střeše pod sběrači. Hmotnost prázdného vozu je 10 tun, maximální konstrukční rychlost činí 65 km v hodině. Od roku 1999 byla část vozidel některých provozovatelů modernizována na typ TR14R. Nejvýraznější změnou byla úprava předního a zadního čela dosazením vyššího skla a elektronického informačního systému, dále celková modernizace interiéru spojená s výměnou koženkových sedaček za nová sedadla s polstrováním. V té době v Ostrově nad Ohří souběžně probíhala i výroba trolejbusů typového označení TR14M, vzhledově téměř nerozeznatelných od typu TR14R. Vozy TR14M byly však zcela nové a byla v nich použita řada moderních prvků. V letech 1995 až 2004 bylo vyrobeno 291 těchto nových dvounápravových trolejbusů. 69 z nich zůstalo v Česku, 12 na Slovensku, zbylé vozy našly domov ve východní Evropě. Do Plzně a Bratislavy bylo v letech 2004 až 2009 dodáno ještě 31 náhradních vozových skříní, prakticky však šlo o zcela nové trolejbusy. Pro úplnost typového výčtu ještě zmíníme 57 trolejbusů TR14E pro americký Dayton a 240 vozů TR14SF dodaných do San Francisca. Montáž těchto vozů byla ovšem dokončována až v Americe s užitím řady tamních prvků a od evropských 14 se značně odlišují. TR14 jsou v současnosti nejstaršími trolejbusy v pravidelném provozu s cestujícími na území České a Slovenské republiky. Velká část vozů již byla vyřazena či odprodána, v řadě měst se s nimi již nesetkáme vůbec nebo jen zcela výjimečně. Minulostí jsou již v Hradci Králové a Jihlavě, kde již byly tyto legendární trolejbusy nahrazeny novými, nízkopodlažními vozidly. Po jednom provozním kusu se TR14 nachází v Mariánských Lázních, Ústí nad Labem a Zlíně. V souvislosti s přirozeným vyřazováním nejstarších kusů byly některé trolejbusy zachráněny jako muzejní exempláře. V dnešní době se tak v České a Slovenské republice nachází již 13 historických trolejbusů 14TR v podnikových nebo soukromých sbírkách. A dá se očekávat, že toto číslo stále ještě není konečné. Pro zajímavost ještě krátce zabrousíme do zemí východního bloku. TR14 i v mnohých městech dodnes představují synonymum slova trolejbus, přestože jejich technický stav odpovídá stáří vozidel i vybavení provozních základen. Nemají právo, ne jeden, ne druhý. Thank you.
Svést se jimi je možné i na nejdelší trolejbusové trati na světě na ukrajinském Krymu, kde 80 km dlouhou členitou trasu ze Simferopolu do přímořské Jalty trolejbusy překonají za necelé 3 hodiny.